Pokud potřebujeme zavázat prsty na ruce nebo na nohou, eventuálně zafixovat krytí na prstech na rukou nebo na nohou, můžeme použít hotový tubulární hadicový obvaz štylpa. Vybereme velikost číslo 1, která je právě na tyto lokalizace určená, a odměříme si délku, kterou budeme potřebovat na to, abychom jednak ovázali prst na ruce nebo na noze a zároveň tento obvaz zafixovali kolem zápěstí nebo kolem kotníku. Protože je štylpa obvaz vysoce elastický a roztažný příčným i podélným směrem, je spotřeba větší, než by se na první pohled zdálo, takže si odměříme až 5 délek prstu, který potřebujeme ovázat. 1, 2, 3, 4, 5. Tak, vezmeme si ten tubulární obvaz, navlékneme jej na prst až k bazálním článkům prstů. Zbytek si navlékneme na prsty. A abychom zakryli i bříško prstu, v tom proximálním článku několikrát tubulárním obvazem zatočíme a natáhneme ji zase až k těm bazálním článkům prstů. A teď je potřeba, abychom si vytvořili uchycovací část toho tubulárního obvazu, abychom jej mohli zafixovat kolem zápěstí, takže vlastně ten obvaz, který se nám nahromadil v té bázi toho prstu, respektive tu bouli, kterou jsme tam vytvořili, potřebujeme rozstřihnout. A vytvoří se nám tady ta dlouhá část, která nám potom poslouží k fixaci tohoto obvazu. Také si ji rozstřihneme v tom podélném směru. Uděláme uzel, aby se nám obvaz a materiál obvazu nepáral, a zafixujeme kolem zápěstí, respektive kolem nártu. Obvaz je zafixován. Je to nesmírně jednoduché ovázání prstu na rukou nebo na nohou, protože pracujete s hotovým výrobkem. Pokud potřebujeme ovázat ruku bez prstů nebo zafixovat krytí na hřbetu či dlaní ruky, můžeme použít hadicový obvaz průban, který vybereme ve velikosti 4, která je právě na ruce vhodná. Pokud použijeme krytí na hřbet ruky, v našem případě hydrokoloidní krytí Hydrokol, přiložíme jej na postižené místo. Přiložíme ruku, aby se tělesnou teplotou zvýšila přilnavost a přizpůsobilo se krytí hřbetu ruky. A potom použijeme průban číslo 4, který navlékneme na ruku. Prostřihneme prostor pro palec. A ještě zkrátíme délku, takže se nám vlastně vytvoří taková rukavička, která umožňuje volnost a pohyblivost prstů a přitom nám krytí umístěné na hřbetu ruky nebo na dlani fixuje a chrání.